Tak, mělo by to všechno fungovat, takže jdeme na to, přátelé. Já vás vítám u dalšího dílu Subnautiky. Tak. Koukneme se, co máme za věcí. Vodu tady máme. Loutve. Da. Článek, ten si jeden vemem asi. Iklop. To si asi vezmu. Zero, ahoj, vítej! Jsem rád, že jsi tady. Já si teďka proberu tady jenom věci, co všechno budu sebou potřebovat a vydáme se na nějakou cestu. A tady máme prázdno, to je dobře. Asi dám kafe jedno tady. A Fando, ahoj, vítej! A to je dobře, že tě taky vidím. Dobře. Skoro, že nepřišla babička taky. No. Tak. Takže. Kafičko. No, trošku jsme se napili, teda žádná sláva. Takže tady už jsem byl, co máme za věci. Tady to ještě probereme. To máme, haha. No ne, fakt, já jsem na tebe čekal, Fando. Já se mám teda suprově s Jirou. Zatím pohodička. A tím je to... Jo, už je stream, už to jede. Já si vemu jeden článek. Jasný. Sportovní ploutve si asi vemu. Přátelé, tam ty elektrický jsou takový... Takže by byly na prd, ale nemusí spíš tyhle. Máme stejně baterie a takovýhle věci, takže to nebudu potřebovat. Já si to hodím. Jasný, počítáme s tebou. Nemáme víc místa. Tady. Ergo, málo místa tady máme. Ergo, když jsem tady, jo tady vlastně. Tady. No já tady blbnu. Tohleto. Plánek jeden máme, takže. Energie nám ubejvá, tamhle má, musíme ten přístroj zapnout. Na výrobu elektřiny. Deset hodin, 10 minut. Krásný čas. Krásný. Máte dost materiálu? No, to mám. Protože já jsem většinu těch streamů spíš připravoval věci, ať mám. Tak, a teď by nám měla fungovat elektřina. Výroba elektřiny, dobře. Tady máme rybičky v akvárku, co jsem nachytal. Tome, vypni ten Discord a telefon. Dělej. Šup. Tak, já si vemu nějakou svačinu sebou. No to moc neroste tady teda. Jak si vemu asi tady cibulovinu. Tak. To si vemu sebou. Jinak přátelé, tady máme naši krásnou základnu. Tady máme vyrobený pití. Aby jsem si mohl vzít něco sebou, tady to s ním hned.
Tak a vezmeme si vodu. Voda ta je důležitá. Tak. Tady máme našeho robůtka. Se podívám, jestli nemá nějaký věci u sebe ještě. Věci nemá. Takže, já se jdu podívat rovnitř. Zero, krásný. Už jsem viděl Leviatan, ale jedno, byl jich tam víc. Tak a teď se jdeme vydat na cestu. Projdeme se tady. Tamhle máme naši ponorku. Ale já bych měl toho robota opravit, takže já vyplavu ven. Svářečku mám, doufám. 65%, ale to nevadí. Musíme ho opravit. A Peťula je tady, ahoj. Tak. Máme 100%. Co to je? Sůl, to nepotřebujeme. Můžeme chytat ty ryby, ale to zatím nepotřebujeme. Jídlo všechno máme. Spíš se jdeme tadyhle podívat, jestli něco někde nenajdeme. Nahoru. Hop. Tak. Nějakej tunel. No tak tady jsem asi druhý, ne tady. No to je jenom dokola. Tak. Nějak se těším na zítra, přátelé, zítra budeme hrát RPGčko. Vypadá to dobře, tak nechte se překvapit, doufám, že se vám to bude líbit. Abych teda pak postupně postavil tu velkou ponorku. Sebrat vejce, nějaký vajíčko máme. Nevím, co to je za vajíčko, to dáme do akvárka pak. Zkoušíme, co je to zač. Potřebuje materiál. Já bohužel nedorazil. Kam si nedorazil? Tak. Tamhle taky něco je, jdeme se tam podívat. Fragment monopolu, to nepotřebujeme. Tak, my tady nepotkáme nějakou příšeru někde. Takže tak máme vrták. Tak.
uvidíme, kam dorazíme. Severovýchod. Tak, veselé tohle. Přebrat vejce, moment. To máme za to. Houby, já to nemám, ono se to dává do toho robota. Mám nějaký kamínek. Olovo. To nechce sebrat. Už. Jdeme do větší hloubky, tak uvidíme. Je zajímavý tady. Baterii máme 92%, když tak máme náhradní článek, tak je to dobrý. A budu muset pak vyrobit vlastně... Ježišmarja, kam jsem to spát? Nějaký díry. Pak budeme muset vyrobit nabíječku. A ty články ještě. Jo, ještě jsem vyskočil ven. Zero, paráda, výborný, jsem rád, tam dáváš ty příkazy. To je dobře. Tak, kamínek. Stříbrná ruda, to si vezmem. Tady nějaký elektrikář. Kameny. Stříbrná ruda. Co je tohle? Musíme vejš. Já bych potřeboval někde, já nevím kde to je, na lísto vystřelovací lano. To koulí, já to nemůžu sebrat. Titan. Titan nechci. Ten je pěkný. Modul záchrany, tady už jsme byli. Já to vemu tudy. A co pak to tady máme? Zlato. Zlato chceme. A jdeme těžit. Ještě zatím. Začím mám jít. Tak, zlato berem. A pak musím vědět, kolik tam máme místa. Bylo by dobrý, jsem udělal ještě jeden úložný prostor.
Ergo Zarych je. Na mlaky něco plave nahoře. Jo, jo. Páťa to ještě byl moderátor, no to ještě chodil, no to je škoda, že už tady není. Dřív byl aktivní, no. Ale jak on má teďka problémy doma. Rodiny. Rodinný problémy, no. Ale je to škoda, no. Tam máte podobný znak, aha. Tak. Elektrikář. Jak zabil tu rybu. Netýral pecku. Kovovej šrot, to nepotřebuju. Máme kolem základny hafo. A tady to je houba jako blázen, nebo co to je. Tam plaval. Kde jsi? Okoun. Okouna nechci. Litium, toho jdeme těžit. Ta potvora nás kousne. Dá mě kousat. Opovaž se, pojď sem. Už drháš, víš? Ještě zatím. Kolečko, jo. Fando pěkný. Čas Fando pěkný. To se musí nechat. Máme plný inventář. Co tam máme všechno? Ale já nechci dovnitř ještě. Já chci tady se podívat. Vajíčko. To. To potřebuji napít hlavně, tak. Já se chci dostat trošku do nějaký hloubky. Ale průšvih bude, aby jsem se dostal pak zpátky. No, Peťula, ta jede. Tady je tma nějaká. Budou tam levy a tady jo, tady budou. Kemík nepotřebujeme. Mám nějaký kamínek. Vemu ručně. Ne.
skýtá, no tak já ho vem, no. To je. Jo, to máme tohle. Ani jsem tadyhle to nepoužíval, takže nevím ani jak to funguje, tahle věc. Přenáší energii. Nevím. Nazdar, abych si tě okočil. Asi nevyskočil. Tady máme kamínek. Ať máme plný inventář, pak si dáme všechno na základnu. Je to potřeba, ty věci. To bylo. A tě zmidlím. Ne vždycky lepší, když na základně budeme mít víc těch surovin. Pak budeme něco vyrábět, tak to není na škodu. Jednak máte označené jako kamera plus a třeba ta ponorka. No počkej, Fando, a kde je? Já se tam klidně půjdu podíval, aby mě to sežralo. A tam klidně půjdu, což o to. Ale pak přijdu o všechny suroviny, všechno co mám. O Aurory. Jo, tak já už vím, co to je za potvoru. Ten už mě tam jednou sežral. Zničí vám to robota, no to nechci. To nechci, to bych ho musel stavět znova. A to já jsem rád, ale podívej, jak jsem si hezky udělal. Já jsem se vyřádil na té ponorce. Diamant, no, to je stejně nikdy dost. Zlato zase, no my budeme mít takovýho zlata. Budeme bohatý. No bez materiálu bych tam vlítnul. Což o to. Vy chcete, aby mě sežral. Se přiznejte. Minecraftu ne. To není diamant Minecraftu. Doufám teda. Ahoj, Patrik, vítej. Vítej, vítej. Patriku, zítra se bude streamovat ta tvoje hra, jo? Napíšu na Discord kdy a bez robota. To aby mě to sežralo, jo? No, kluci, neblázněte. Tady to je hra o přežití, a ne o sežrání.
byste mě nechali sežrat, jo. Hoši. To přece nejde. Jo, jo, a hlídej prosím tě Discord, jo. Já to napíšu na Discord, kdy to bude, protože já bych chtěl to, aby jeden stream zase dala Vanessa, protože má rozehranou tu hru, tu Disneyovku takovou. Sice jako je to na pendrek, protože já ji nemůžu dávat na YouTube, protože to má velký autorský práva. A hlavně ta hudba a to, že jo, tady na té hře dá se říct nejlepší. A já ji nechci vypínat, takže já to budu, budeme to streamovat tady a nechám tady záznam. Tak, budeme to streamovat a bude tam i poděkování. Jak přátelé, abyste věděli, protože většina z vás to asi neví, tak já vám to vysvětlím. Tadyhle náš moderátor, Patrik Reichschneider, nám daroval hru, na hororovku na streamování, jo, takže... Takže budeme rádi, když se přijdete všichni na to podívat a samozřejmě je to poprvé, co nám někdo daroval hru, jo. Takže jako to bude i pro mě jako docela velká věc, tohleto. Jo, mě to mile překvapilo a nečekal jsem, že... Trošku jsem se cítil už jako takovej ten větší streamer, že nám někdo dodá hru, jo, na streamování, což teda jsem v tady nikdy nedoufal. Jo, takže jako tady to si vážím hodně. Protože to je vlastně, nám daroval hru a uvidíte tu hru všichni. A včera viděli hra Fortnite. Proč? Proč, Fando, povídej. Já nevidím, co hraješ. To vidí Tomáš, já na to nekoukám. Já jenom vidím, kdy ty se připojíš. Já nevím, Tomáš říkal, že hraješ Fortnite. Ale vlastně viděl jsem tě, ale nebylo to včera. Viděl jsem tě a měl jsi to napsaný na Discordu. No, já si to Patriku samozřejmě náležitě vážím. A jako neznám tu hru, ale je to něco podobné jako Resident Evil. Neznám to, ale jako kápnul si na to, tady to by mohla být docela dobrá hra. Místo setkání Aurory. Takže to je tady. Dobře, jdu tam. Takže jako říkám, je to... Ale nejdřív bych se stavil tady asi doma. Aby jsem ty věci vyndal. Ale jako každopádně jsem strašně rád, vážím si toho, protože jako ještě jsem nezažil, že by nám někdo takhle daroval hru. Aby jsme ji streamovali, to je poprvé, to bude první stream vlastně. Jasně, jdu si uklidit materiál. A vím, kam mám jít, takže jako... Už tam půjdu na to setkání, takže dobře. No, ber to jako maličkost, no tak maličkost, jako já to beru takhle. Já to beru tím způsobem, že prostě ještě jsem se s tím nesetkal a aby nám někdo něco dal na streamování, tak to jako už vůbec, jo. Takže jako já tady to, to je kvůli příběhu, dobře. Dobře, kvůli příběhu. Takže jako já budem mi ctí to streamovat. Aspoň to nechám nabít, no mám teda článek sebou, ale... Vyprázdníme si. Dáme si to do skříní. No, moc věcí nevemu, se musím vrátit. Ale tady to s ním. Je to zkažený, sakra. Tak to jíst nemůžu, já umřu.
Utíkej pro nový jídlo, dělej. Pofruj. Seš v 100% první. Tohle rychle. Ber to, ber to. Už to nevím, už. Tak. Jsme to sně... A tady to já hodím do toho. No jako jsem rád za to, no. Jsem rád a překvapilo mě to, že taky někdo takhle něco udělá a aby prostě jako se to streamovalo naživo, no. Hlavně nevím, jak je to jako, jak bych to, dejte si víc, dám si víc, najím se i napiju. Jako nevím, jak je to až moc hororový, to nevím, tuhle hru moc neznám. Asi aby... Aby jsem nedostal infarkt. Ale jako těším se na to, no. Až já ukončím tenhle stream, tak to budu připravovat. Takže jako super. Takže tady mám nějakou skříň. Tam nic nedáme. Já mám všechno narvaný. Vyřek pravdu, já jsem nazbíral takovýho materiálu. Sem se vejde jedna věc, no tak aspoň jedna. A sem něco hodím. A tam mám teda i nějaký jakový blbosti. Asi budu muset taky probrat. Můžu tady něco vyrobit aspoň. Kdybych udělal tu sadu, no to aspoň vyjde místo. No mám tady alfo materiálu. Protože já jsem se rozhodl minulý streamy, že prostě na narvu tady plný skříně. Dojdu pro tam ty věci. Doufám, že mi necháš. No jasně. Jako já jsem takový sběratel, no co, co si budeme povídat. Takových věcí, co já seberu. Ježišmarja, ten spadnul. Ale ono zase na jednu stranu to není na škodu mít ty věci. Teď když si to vemu, tak pak ty ho hledat někde, kde co je, to já to radši vemu hned. Ale plavte tam, poplavu, poplavu. Určitě jo. Akorát nevím, kam dám ten matroš, já se budu muset postavit další skříň. Takže já už všechno mám plný. Já teďka nebudu mít asi na výrobu. Mám. Nemám. Titan potřebuju. Tak ukradneme titan, uděláme jednu skříň. Pěkný baby shark, výborný. Jak jste mě honili kouři, jak mám kašel furt. To je furt táto, běž na cigáro. Já se napiju. Titany, výborně. Já pak, kluci,
skopírují tadyhle ty příkazy. A vyberete si tam Tatečný srdce, krásný Paťo. A vyberete si tam písničky. Já to skopíruju a dám to na Discord, abyste si vybrali. A já vám za odměny tam dám, jaký budete chtít vy. Takže kam to postavím? Ještě nevím. Asi tady někde. Bez robota a ponorky. Počkej, to mám plavat kam? Za tou příšerou nebo kam? Já myslel na to... Weekendance, jasně. Já myslel na to místo přistání. Tady dáme. Tak. Výborně. Takových věcí. Dobře, no počkej, to když si vemu sebou ponorku a pak ji tam nechám, to mám celou cestu odsaď až tam plavat jenom normálně, jako to jo, beze všeho tam mám plavat jo. Jo, dobře, zase se topím. Tady máme naše potvůrky tady plavou, co jsem si vypěstoval. Tak ponorku, jaká vemu ponorku. Takže já tam hodím tohle vajíčko, ještě vyhodím ten rubín. To zvědavý, co z toho vajíčka bude. Ne, něco si nechte. Já všechno vyhodím. Vemu si jídlo, no jídlo si nevemu. To najdu na tom ostrově, když teda půjdeme, tam je místo setkání, tam je ostrov, že jo. Ale každopádně si vemu vodu. Tu potřebuju. No. Jak vás mám pozdravovat, tady od Vanessy je vedle mě. Fando, mám tě pozdravovat. Dej si lékárničku, jo, tu mám, počkej. Lékárničku mám použít. Lepík tady není. Lepík přijde. Jo, výborně, jsem rád, že to používáte, kluci, jo, a udělávám i víc. Víc, protože jako já vím, ono to je takový, to je zajímavější. Ale jak říkám, no u tadyhle těch věcí já musím hlavně hlídat ty autorský práva, no. Takže. Takhle. Takže jdeme si pro ponorku. Já si sebou vemu aspoň bramburky, ne? Jenom by mi byl hlas. Piráti z Karibiku, krásný. No Fando, pak ty Piráti z Karibiku budou sedět, až já budu hrát to, jak ono se to jmenuje, ty Piráti. Takže já skočím do vody tady. A jdeme na to místo setkání teda. Máme si naší bomba ponorku. Jo, ty asasíni chci hrát, jo. A ty se taky podívám. Tak. Jinak já se docela těším na to RPGčko, jako. No, Fando, jako, mně se líbí ty asasíni, já už jsem jich pár hrál, ale... Nejhorší je, já to mám na to, víš, já to mám na 360. Takže
takže uvidíme. Jinak jako na výběr her mám hafo, no. Pak tam mám vlastně, nevím jestli znáte tu hru, je to, jmenuje se to Desperados. To je to taková, jak bych to řekl, no, taková stealth akce. A Tomáš tam má ještě potřebuje dohrát toho žraloka. Žere lidi, nejdřív začíná jako malý žralok a pak postupně roste. Je kamera tam, ne? Jo, to je kamera, tam jsem si tu kameru nechal, tam jsem našel vlastně ten modul takový schovaný. Jeď tam, tam nejedu, já už jsem tam byl, tam to znám, tam už to mám vybraný. Já bych potřeboval spíš pomoct, kde jsou ty, jak se to jmenuje, ty mimozemský zelený kryšle. Lepíku, ahoj! Teďka tě Lepíku akorát scháněla Vanessa. Prej pozdravuje Lepíka, říkám, Lepík tady ještě není. A kde je to? Kde je ta zbraň? Vanessa, ona mě zná, no ona tady kolikrát kouká, víš, a taky už tě poslouchala z Discordu a sleduje tě na chatu taky. Asi tě nějak ovlíbila. No já jsem slavný už, no to asi jo, Vanessa ta na to má čuch. Žlutá karta. Za co žlutá karta? Ježišmarja, to by byla třetí v mojí fotbalové kariéře. Já se potřebuji dostat na ten ostrov, ale jako já tadyhle tudy asi ne. Co hledáte, no, si na ten ostrov vylíz. Ale zatím nemám kurý. Tady. Ale moment, není to ten ostrov s těma základnama. A kde je ten ostrov s tím dělem? Je to on. No já bych potřeboval vlastně to tam na ty mimozemšťani, naproti. Aha, jo, tak to je bomba. Jo, tady, já jsem si tam dal bojku vlastně minule. Ale já bych potřeboval jednu věc ještě. Já, co je tam, nemáte bojku, jo, Lepíku už vím, ale já bych potřeboval, nebudu tam potřebovat, abych se dostal do tý základ nějakou tu kartu, nebo co to je. Respekt, děkuji. Jo, to musíte sehnat. No počkej sehnat, kde to seženu? Já nějaký mám možná fialový, nebo co to mám? Fialovou kartu? No fialová nebo modrá? Jo, fialovou potřebujete. Sakra, tu mám asi to na základně. No, to mám na základně. No tak to já tam ještě jdu na základnu a pak půjdu tam, jak je ta bojka. Oči, musíte mi poradit, protože tady už jsem na mrtvém bodě. A můžete tam do něj vchodit. Aha. Ne, na ostrově jsem nic nebral. A nebo vlastně jo? Počkej, já se podívám do základny. Budeme moudřejší, protože já jsem to streamoval, to už je delší doba. Minulou sobotu. Takže já se podívám, kluci, a poradíte mi tam, jo? Na tom ostrově.
Dá se tam dostat i jinudy. Aha. No to je jedno, jestli ji mám, tak stejně, na co ji budu potřebovat pak tu kartu? A potřebuju nabít ponorku, tak já nabiju ponorku ještě. A nebo na to kašlu, tam je ten článek, že jo, do ní. Tak to já mám. Já se podívám dovnitř, jestli to tam máme, tu fialovou. Welcome aboard, Captain. Se kouknem. Tak tady není. Tady nemáme. Tady taky ne. Já vím, že jsem něco vzal. To je lepší Discord. Hele, kluci, mám dvě. Stačí jednu, když si vemu, nebo obě dvě. Pak já vemu obě, i tu se nestratí, vem ty dvě, dobře. Takže já teďka můžu na ten ostrov. Takže moment, já se ještě chci na něco podívat. Tady mám ten jeden článek, je dobrý, je dobrý. Už tak, kdyby nám došel prout po norce. Jo, stačí jen jedna. Na to půjdete s námi na Discord. Já a teda, no může Tomáš zapnout Discord, není problém. Tomáš si sedne tady vedle mě a bude tady u toho. A já jdu na ten ostrov teda. Dobře. Já už jsem vzal fan do obě, ale tak nevadí, tak místa mám dost, když tak to chodím do ponorky. Je Luka, dobře, dobře. Jdeme ke kávě. Ahoj, ahoj. Jo, pohoda, dobrý to je. Jsem rád, že je sobota. Jo, takže super. A jsem rád za vaši podporu, protože dneska jste mě i Tomáše podpořili perfektně. Já teď koukám 5 lidí na streamu, což to teda ukazuje. Nevím, jestli je to dobře nebo špatně. Nevím přesně, kolik jich tam je, to bych se musel podívat přes mobil. Ale jinak super, Vaneso, pust tam Tomáše vedle. Tady na druhou stranu. Dobrý, už by to mělo makat. Takže, tady jsme na tom ostrově. Já tady by... Dobře, já tady vylezu. Tak. Ostrov pěkný. Akorát jediný, co mě u tady té hry jako docela mrzí, tak to je, že to strašně pomalu načítá. A jinak jako je to dobrý, jinak... Tadyhle, dobře. Jo, tady. Jinak jako je to dobře udělaná hra. Jo. Tak. Jo. Scans indicate this structure is composed of a metal alloy with unprecedented integrity. No matches found. Performing structural analysis. No, tak si to tady projdem mimo zemšťaní. Dobře, ale tak teda ono mě to sem posílá. Jo, počkej, tady jsou, tady budou ty karty, ty krychle, ne? Já to
Datový terminál, pokus o Resistance překlad. Mimozemský terminál. Tak to se podíváme. Mimozemský terminál. To terminál byl obrněn cizími zařízeními, nemohl přeložit žádné výtečně, tak to toho moc nevím. Ale tam ten jedná se o formu počítače, rádiové vlny, které obsahují komplexní vzorky na... Tuto technologii jsou geneticky vybaveni. Aha, pochopím, informatický ani nespět. Aha, vyžaduje další výzkum. Tam místnost nemůže tady to zbrání, to potřebujete vypnout, abyste mohla poslat tu planetu. Aha. To se musíte vyléčit. A tady jsou ty krychle, ty zelený. Jo, tady, no, tady jsou tři dvě nebo tři. No tak to si vemem. Analýza vzorku je dokázána určitě, že je účel estetického funkce potřeba dalších údajů. Ale tamhle máme další. Já se tam podívám. Další krychle. To vám bude hodit na jednu takovou věc na konci. A to vám říká, nechci spoilerovat. Dobře, dobře, dobře. Aha. Takže já se podívám. Podívám, co to teďka zase napsalo. No, věci, já to už jsem viděl. Planetární obrana. Schéma planetární obrana. No je to v tom data z terminálu, kde to mimozemská data. Data z terminálu mimozemská. Tohle to. Já to z terminálu. A tam jde schéma planetární obrany. Jo. Jo, jo. To mám, už to mám. Tato se objeví jako nějaký druh. Aha, konstrukční materiál neznámý. Extrémně tvrdá zkušení na kovu. Mohlo dojít poškození nebo zničení napájení. Schéma ukazuje, že zařízení poháněl samostatnou elektrárnu. Přírodní energie planety rozhledně zařízení se skládá horní. Operační středisko. Tlakovým vstupem operační vstup. Dobře. Dobře, dobře. Well played. Zero díky. Děkuju. Zařízení dosadila vstupného kontrolního. Vojtásek 2001 rád, ahoj, vítej. No. To je tady dole. To je voda. Tak, jdeme tím. Zero, děkuji. Tam tady něco. No, tady je, jo, tady, když půjdete úplně nahoru, tak tam můžete, vložit další destičku, když půjdete úplně nahoru. Dobře, dobře. Co je tohleto? A to mimozemská puška. To je jako, já jsem si myslel, když jsem začal, tak jsem myslel, že nikdy nikdy nic nedával, bohužel to nejde se pravda. Aha. Artefakty. Není zřejmé, jak dostat pušku z vitríny. Teď to přesně říkáš, no. Aha, no.
Tak to je jenom, že to člověk oskenuje, aby věděl, co to je. Já jsem to pak naskenoval, já jsem mu skenoval jenom, nevím, jak jsem to naskenoval, ale to... Dobře. Takže jdeme tady nahoru. Ona je jedna, po jakém schodiště půjde, tak to je. No, to je z obou stran. Jo, a jo, už ji vidím. Dobře, jsi mi to řekl. Aha, ty ono vidíš to, já letím. No jasně. Dobře. Jako je to zajímavá hra, no. Ne, to je nějaká bomba, nebo co to je? Soudný den. Takže to zase je zařízení soudního dne tady. Zařízení soudného skenera naznačuje, že toto zařízení obsahuje dostatečnou potenciální energii k zničení celých. Když jsem to říkal, je to bomba. Celé planety spolu s většinou sluneční soustavy. Naštěstí nefunguje. Soudný den, no, tak to je, to se dá pochopit. A Kudo je tady. Ahoj, Kudo. A přitom je to taková Jo, takhle. A tak sem dáme ještě tu desku. Jak se máme? Kudo, mi dobře. My se máme perfektně. Kluci jsou tady superoví. Super. A se jdeme podívat nahoru. A jak se máš ty? Interakce. Oh. Control panel is broadcasting a message. Translation reads: Warning. Zero, výborně. Infikovaní nemohou reaktovat. Takže to jsem druhý. Translating background. Aha, na dovolené. Toto zařízení obsahuje účinná informace ohledně mimozemského zařízení. Zařízení? Aha. Právě, že v oblasti intenzivní. Výšku nemocí je v Pízovské, to je rozhodná je to vstupy kyseliny. A tam, jak je to příprava vakcíny proti vysoce nakažlivé bakterii pojmenované jako kachara, tak tam se vznikla taková nehoda a ten karar uniknul a nakazil postupně celou planetu. Aha. Hlavní chovná stanice je nejdůležitější, co vy potřebujete. Najít. Poškozená data. No a to tady, no, kde to mám hledat? To se, dvě z nich se hledají v lava zóně a jedna z nich se hledá to v Lost River. Výbrž. Co tam blízko sebe. Svatyně A, svatyně B, poškozený data, hloubka 12C, tepelná elektrárna. Pro všechna místní zařízení. Schopná stanice je o 200 metrů.
Dobře, dobře, dobře. Rozsáhlý nákažlivé bakterie pojmenuje jako chára. No a oni vlastně tady... A oni vlastně tady udělali to, že jo, udělali ten obranný systém, že udělali to dělo tady. Dobře. No jinak UDO, to je dobře, že jsi byl na dovolený. Hlavně, jestli jsi to užil, to je nejdůležitější. Jak jsem rád, že jsi se ukázal. Takže. Takže jdeme dolů. A teď by se to mohl vzít. Doplňte tekutiny, no jasně, voda. Já tady mám i ty bramburky. Ergo, já jsem si jich vzal, ty bramburku. Vital signs stabilizing. Takže já vlastně můžu jít odsaď už. A můžu jít tady dolů. Tak. Co to je tady dole? Zajímavý. Postele. Pinkat už. Takže jdeme pomalinku nahoru. Kyslíku máme dost, to je docela dobrá ta velká bomba. Jsou nějaký divný zvuky zase. Tak. To se líbí, hezky jsem zaparkoval, jak to svítí ta ponorka tady nahoru. Já se tady můžu najíst. Tak bramburky jsem spocíval. Tak. Teď
Takže vlastně tady na tom ostrově teďka stejně nebudu moc nic udělat. Jenom tohle, co jsem udělal. Welcome aboard, Captain. Tak. Takže vlastně jsme minule byli v nějaký jeskyni, jenže tady je průšvih k tomu, že já tu jeskyni nenajdu, protože já jsem neměl sebou bojku. Takže já si ani nepamatuju, kde ta jeskyně byla. Nějaký ostrůvek. Když se o blud nebojíme. A zničej mi nic. Já se nedám. Já uteču. To jsou malý potvůrky. Nevadí. Tak opravíme. Na mě se chci podívat, co tady je, kde. A je jich tady dost, no. Phoenix, Harkry, čau, hello. Vítej na streamu. Takže asi půjdeme nahoru. A jak se mi kouří z ponorky. A je tady za kotvy. Musíme jich opravit, protože to jsou síčáci, ty nám to zničí. Dobrý. To jsem jenom tady byl očíhnout. Já bych teda potřeboval vyrobit tu nabíječku ještě na ty velké baterky. To ještě nemám. Takže je škoda, abych je pak měl vybitý, vyhodil je někde, tak to je radši nabiju a vždycky minimálně jedna se třeba hodí, když budu mít sebou. A tady něco máme. Nevím, jestli jsem tady byl nebo nebyl. To očíhnu. Asi nebyl. Máme tady vodu. Loděnice. To nepotřebuju, ale budeme tady rovně. To jde otevřít. Takže. Následovně. Tady máme, to je z ponorky, to nepotřebujeme.
auta, ktoré ma vyříznou ty dveře. To vyříznem. Mám vůbec čím. Mám. Máme 100%, jak je to dobrý. To vyříznem. Ahoj, Toxík, vítej. Jsem rád, že jsi tu. To je paráda. A jsem zrovna takový exkurzi tady. Je samá voda. Tak. Modifikační stanice. Jinak tady asi nic není, no. Škoda, no. Prolesem to všechno. Já můžu ještě tady, ale já se musím nadechnout. Jak se máte? No perfektně, super. A ty? Se máme dobře. A jedu druhý stream a super. To nic není. Aha, no tak já jsem si dělal naděje, no tak nic. Já jsem si dělal naděje, no tady nic není. Ale jsou nějaký kamínky. Tak něco seberem. Podíváme se, co tu všechno je. Tak. Tak dobrý. Projdeme si to, co to je. A ten šrot, vemu jeden. Já už asi nic nenajdu. Když bývají takhle zbytky nějakých věcí, ale já si myslím, že není, co už. Já bych spíš potřeboval nalíst ty vystřelovací ruce, to lano, ale to nevím, kde to hledat. Dneska tady máme moderátoru AFO. Máme nějaký kamínek. Přijdu. Tak.
Jako základnu máme pěknou tady. Ještě bych pak to trošku asi přistavil. Welcome aboard, Captain. Já jsem se chtěl podívat na tu výrobu. Jo jo. A už jsem se vrátil na základnu. A šel jsem jeden tak po cestě. No to lano, no. No tady je nejhorší. No tady je nejhorší to. Počkej, kde je to lano? Torpedo, paže. Diamant, litium, titan. To dám dohromady. Ne, to je v rotací. Já nemám. Já nemám ještě to. Nahoru. Čího? I klopu. No, a tady nic nevidím. Tady nemám. To není, to je vylepšení jenom ponoru a tady ty věci. No ale na to potřebuji kyanit. To je špatný. No to ten druhej. To mi neříkej. A oh, sakra. No řekni mi. Hlavně mi řekni, co jako k tomu budu potřebovat. Jestli tam mám tak. Okay. Co já to mám? To mám, oblek mám na sobě. Okay, já vyrobím tohle jenom. Ať se mi to. To je ta velká ponorka. Jo, to je ta velká ponorka. Já jsem to dělala tak, že jsem přijel na ten chod do té Ghost River a to už jsem si vybral na vypustil se. Protože takhle, že přijde tu energii. No dobře. A jediný třeba chybí je generátor. Ty kde najdete generátor toho kopců? To nevím. Tam je ten, který na motoru ví, kde je to. To mě čekají pěkný dní. Takže to udělí motoru, kde je ten tadyhle ten vošklivý, jo. Jo, ten vošklivý.
Tarari. Tam jsem to našel a tam to taky je. Jinak je to asi to. No takže to... Protože do těláva za 90% taky musí energie. Takže to, aby jsem si... No, myslím, že ty motory tady potřebuje, že to kůžku, co dělá ty kůžky, aby ho postavil. Tak to bude to potřebovat. No to mám. To mám, stázová puška, pro lékárnu si dojdu. Takže potřebujete mi na to takový život. To je krásný. To je dost. Tak poprvý budu se žerat. Tak si odložím věci, co jsou vzácný. Takže lupíny a ty klíkle, protože jich vás zabijeme. Dobře. Dobře, dobře. Takže bych si zadal tu desku a to. Desku, ty krychle a rubín bych si zadal. Co oblastový aimbot? Já ještě to, ještě vyrobím jednu skříň. Že tady to bude celkem blbá mysl. A není to ta nejhorší, nejhorší by se bude akvář. No, každopádně jsem rád teda, že to, že jsem se trošku odpích, ale já musím zapnout ten generátor, aby... Dobře. Máme ten syndagon, který tam čeká. Jo, to tady nemohli udělat nějakou pořádnou harpunu. Takže tohle se beru. Najím se pořádně. A vemu si sebou pak to. Mám si sebou ty bramburky si vemu. Vody mám hafo. Melouna. Semínko. Tam dám. Vlastně to můžu vevnitř zasadit. Jo, jo. A tady to bude, protože to je těžký. Co na to poslám a tam je to tam zkoušek. Je to jako zkoušek. To bude krása. Jo, ale to poslám tam, na peťu. No počkej, tak to si poslal na mobil. Jo. To bylo naše původní logo. Takže mě už se to načítá. Tak. Jo, to tam nedám už. Vidíte? Moment, hned na to jdu, já se jenom tady zásobím. Vojtásek, 2011, odměna. Výborně. Get to the chopper! Tak. Tak, ukáž. Co to je? A teď je to ještě to malinký.
Jaký má, ale podívej, jaký má pěkný čumáček. No to mi neříkej vůbec. To mi vůbec neříkej. Tak. Taková čudla, to mě nemůže rozhodit. Ježišmarja. A s čím tam mám jít ponorkou, jo? Cože? Zero, krásný. Dobře jsi to tam dal. 1:27, ano, to je náš čas. 11:30, krásný. Takže o co já můžu přijít, když mě to zabije? Oboj... 10 hodin, no krásný kluci. Výborný. Strávili jste u mě tady tyjo dost času jako už. To je hezký. Lepík tyjo, bomba. Krásný. To já se těším, jestli se vám bude líbit to RPGčko, to jsem na to zvědavý. To mi na to pak někdo z vás udělá hezky na disco recenzi. No dobře, jak ho mám naložit, že já nemám kam? To já musím tu... No já právě já tu... No. Copak? Já to plně chápu, ale já nemám ani plány toho kyklopse, abych ho mohl postavit. Já nevím, mě to tady ukazuje jednu. A to... U Aurory. Tak v tom případě já si vezmu ponorku a jdu tam. Dobrá ponorka, no ale... No jako, hele, jako nemusíme tenhle stream všechno to... všechno jako přervat, tomu bude i na další stream. Takže já bych teda klidně dal dohromady tu ponorku nejdřív. A Vojtásku? Jo. Vojtásku, zkus ten čas znova, protože když se třeba dělá víckrát za sebou, tak ono pak buď to díl trvá, nebo to musí zadat znova. Jo, hlavně jde o to, jak dlouho seš tady u nás na streamu, že jo. Ono třeba, když máš momentálně moc času, jako jsi tam nestrávil, tak ono ti to ten čas neukáže. Já to risknu, já tam jdu proto. Bez pulzu. No počkej, já mám tu zbraň, když tak. Welcome aboard, Captain. Těším se i na zítřejší stream, já se těším taky. Taky se strašně těším. Doufám, že to bude bomba, tyjo. Jako, bude víc streamu, jo, protože... Já chci, aby ta Vanessa streamovala Zero ještě, jo. To je ta už koliká týden, táto, já dám stream. Ale to jako, kluci, byl bych rád, kdybyste to ten chat trošku pohlídali, protože jako... No, jako do ní by se mohl tady někdo pěkně pustit. Takže jako to musíme pak nějak to, no, musíme to pohlídat, no. Jo,
No právě, právě, já, jako já už jednou párkrát se to povedlo a nebylo to dobrý. Dobře. A to musí být tady někde pod lodí, jo, nebo... Já mu uteču, asi to opravím a já mu dám. Jo, ty koukáš? To mi neříkej, já myslím, že tady jeden. Počkej, je pryč. Je pryč, tak já si to opravím. Já to vypínám a začínám koukat na Kapitán Amerika, Občasná válka, aha. Jo, to jako... Není to, streamy budou další, takže nemějte strach. Jinak Zero, super. Jsem rád, jako to věřím ti, že to, že Vanesu tady pohlídáš a to, v tým zkušenosti máš. Jako říkám, nikdy člověk neví, kdo přijde, no. A ona to bude brát trošku jinak než my. Ale nebylo by lepší spíš, když tam půjdu bez ponorky. Ne, jako nevomlouvej se, vypínám a zapínám, sorry, nevomlouvej se, jako, pohoda. Já jsem rád, že jsi přišel a nevím, jestli u nás máš teda jako odběr nebo tak něco, aby si věděl, kdy budeme streamovat, to netuším. Já už jsem tady byl, i když Vanessa... Jo, dobře. Taky bez ponorky, já mám si, když si vemu tu zbraň, tak mu něco provedu, ne? Skener mám tady u sebe, ale... Nehodit si ho, jasně. Zpomalíš ho, aha, zpomalím. Jasně, jdu dolů. Hele, tady něco je. Ústek, a ten asi mám, já nevím, jo. Jo, to už mám, to už. Šrot, ne. Dobře. Ale když budu dole, on o mě nebude vědět, ne? Počkej, ty jsi myslel, že ho jako oskenuju, jo? Nebo co si chtěl? A pak ho zabiješ nožem. No já právě jsem měl moc jako skenovat nechce. Co to je? Baterka. Hledám, ale nic nevidím. To je můstek, to není ono. Jo, já... Ježišmarja, mě dochází kyslík a mě se nahoru nechce, jako. A pak ho zabiješ nožem, on jde zabít nožem, jo. Tady někde slyším.
tě ale netrefil, jo. Skenu a beru roha, kašlu na něj. Druhej. Je. Běž blíž. Já už jsem ho naskenoval. Strašně řve. No teda kluci, kam jste mě to poslali? Ne, vy jste mě sem poslali schválně, vy jste chtěli vědět, co to se mnou udělá. O mě taky ne, akorát mě malem sežrali s ponorkou. A už mě nechá, ne, už se bojí, už jsem ho střelil, tak dá pokoj snad. Je tohle lékárna, no, vem ji. Plnej inventář, tak já tam mám nějakou. Nemám, ale napiju se. Si radši vemu tu lékárnu. Tak, já jsem tady. Já hledám. Ale abych ti řekl pravdu, už bych to nejradši zbalil a utek. To jo. A on mi jako robotovi nic neudělá, jo, nebo co? Tohle on tady plave. A já potřebuji kyslík. Jo. Jako zero, plně s tebou souhlasím, jako. Malinku nahoru, ať to, ať o nás neví. No, právě, že když vím, že je to tak. A nevidí, a mě nevidí. Říkej mi to. Nemusí říct, že mě nevidí. Jako říkám, je to dobrá hra, ale tady měla by pořádná harpuna. Mám zase plný inventář, když jsem nic nebral. A tohle to vyhodím. A bramburky, ty furt by si chtěl bramburky. A já tady hledám a ještě jsem teda nenašel ani ťuk. To je samej můstek. Lepe se to tady hrozně. Tak to je dobrý ještě. A myslím, že už ten síťák hází ocasem ve vodě, ne? Strojovna. Jo. Jo, ještě jeden kus. Jo, máš pravdu. Ty, ale já nic nevidím. Si vemu baterku.
tady se to klepe, to je hru. To svítí červeně. Tady už to mám. Hotovo. Paráda. Paráda, máme to, přátelé, máme to, budeme dávat dohromady ponorku. To jsem čekal, kdy mi řekneš, rychle utíkej. To byla doba. To byla doba, než tě to napadlo mi to říct. Tu potvorku už jsem viděl a už ji nepotřebuju. Příště nějakýho malinkýho úhoře. Máš pravdu, Zero, máš pravdu, já to taky nechápu, jako, protože když si to vemeš, tak ona je úplně neškodná, jako. Jenže kluci, já se topím. No já ženu, jak to rychle jde. Jako Zero má naprostou pravdu, teda. Ale já jsem teďka něco slyšel. Ty bláho. Já zdrhám, já mám asi plnej baťoch nebo co. Kde je ta čudla? Dobrý. A by byl malej, hele, jak jsme to zvládli. No. Welcome aboard, Captain. Jenže pozor, pozor, za takovýhle věci ti nemůže nikdo dát ban ani perm. To není porušení vůbec žádného tyho něčeho, co se týče pravidel Twitche, takže tady to ti může říkat, co chce. A naopak, ty si na toho streamera klidně můžeš ještě dát stížnost. No ne, tak timeout, dobře. Dobře, tak když ti dají třeba dočasnej, upozorněj tě na něco, že se jim něco nelíbí, dobře. Ale musí to mít v pravidlech. Když dáš odběr, tak se musí objevit, co nesmíš porušovat u nich. Aby jsi si byl vědom, že tady to můžeš, tamhle to nemůžeš. Pokud to tam nemají, tak nemají právo ti dávat ban ani nějakou permu. Je vidět, že je to ten streamer, nebo kdo to je, já to neznám teda, tak to bych se občas na něj šel podívat teda. Hele, já měl takhle, jako my máme ty bodíky. Tak to je jasný. Tak to jak neměl, tak nemá smlouvu, tak nezná pravidla Twitche, no, tak to chápu. No to nemůže, ty pravidla se musí zavíc von, jakmile začne mít smlouvu, tak si je musí zavíc. A pokud on smlouvu nemá, takže nemá tam ani ty bodíky dole, musel by mít pod videem třeba, že mu můžeš třeba dát předplatný, jako předplatícího. Podle toho poznáš, že má smlouvu. Tak v tom případě ty můžeš nahlásit jeho přímo pod videem, na něj můžeš dát stížnost.
No, tak to bych ho na to. To jakohle by jsem se šel na něj jednou podívat a dal bych na něj stížnost a kor teda u nás je to lepší, protože my jak máme tu smlouvu, tak na nás ten Twitch kouká trošku jinak. No a to oni by mu dali upozornění, oni by ho hned nelikvidovali účet, ale dali. No, tak to ani na to právo nemá na tohle. No tak jasný, tak ono, hele, když si tam veme moderátory a nemá tu smlouvu, tak on neví ani, co ten moderátorům říct, jak se ty moderátoři mají chovat. Takže to je prostě, přijde někdo, mně se nelíbí, tak ho prostě vyhodím. Asi takhle to u něj funguje, si myslím. Welcome aboard, Captain. No tak. Tak mi pošleš. Pošleš mi na něj odkaz a se na něj přijdu podívat. Welcome aboard, Captain. No. No, tak mi řekneš, kdo to je, já se na něj podívám. Já o trošku oťukám. Ale jako třeba tady Zero, jako kluci líbí se mi tady třeba Zero, protože jako já když takhle čtu ty jeho zprávy a kolikrát jako si s ním tady i pokecám jako na tom Discordu, jo. Tak je vidět, že jako ten kluk už s tím nějaký zkušenosti má, jo. Takže jako líbí se mi tohleto, přesně to, co on píše. Přesně to, co on píše, že prostě přijdou vždycky nějaký blbci a myslí si, že jsou mistři světa. To tady píše naprosto přesně a já s ním souhlasím, jako. No to píše moc hezky, takže jako já si myslím, že s Jirou bude dobrý moderátor u nás. To jako, takže názory má, dá se říct, úplně stejný jako já. Protože nikdo... Jako nikdo prostě, jako musí znát pravidla prostě, no, musí znát pravidla Twitche a já si myslím, že pokud nebudou líny i ty, který ty smlouvy nemají a budou se potom pídit, tak si to najdou taky. Jo, jenže většinou ty lidi, jako co tam chodí, tak neumějí číst a tak dále, si myslím. Jo. Protože jako nepochopím to, když si přečte pravidla a pak dělá nějaký takový ty síčárny, prostě snaží se to porušovat. Ale už jsme tady teda zažili jednu věc. Jednu věc jsem tady zažil, že prostě oni věděli moc dobře, že streamer může mít problémy z toho, co oni napíšou do chatu. Jo, a úmyslně psali zakázaný slova do chatu. Úmyslně. Jo. Takže jako je fakt opravdu potřeba, aby to člověk znal, protože když to pak nebudeš znát a necháš to bejt, tak to schytáš na plný čáře. Jo, takže jako kluci, není to sranda, jo, tady tom. No, prosledující mít může, ale stížnost na něj dát můžeš normálně. Jenže ono, hele, já bych se na něj šel podívat. Já se na něj půjdu podívat, začnu slušně, jako ty, normálně v klidu. Tak, pošli mi odkaz, já v klidu tam přijdu, půjdu se podívat, žádný to, že mu budu nadávat nebo něco, to v žádném případě to nefunguje u nás, tak to nebude fungovat jinde. Tak to taky dělat nebudeme, ale pokud on na mě vyjede, tak to udělá naposled. Jo. Teď tady přesně to píše Zero tady do toho do chatu, přesně tohleto. Jenže tady to, co Zero teďka píšeš, tak je problém v tom, že ty streameři, který prostě streamujou, jo, ze začátku, a nemají právě tu smlouvu, jako s Twitchem, jako máme my, tak nevědí, jak se mají chovat a některý to normálně nechají pustit. No, žádný to, že někomu vynadají, nebo vymažou, nebo něco takovýhleho, jo.
To prostě ty jedou normálně. Olovo, mazivo, tvrzený sklo. Jo. Takže jako, hele, já tohleto, kluci, strašně moc dobře znám, já už jsem si s tím prošel. A nejvíc mě mrzelo to, že to zrovna přišli kluci, který člověk zná. Jo, tak se člověk držel taky, aby oni neměli nějaký průser, tak jsem je třeba jenom zabanoval, jo, ale... Pak jako to bylo ještě horší, než to bylo předtím, abych řekl pravdu. A některý blbci jsou schopni si dělat další a další účty. Ale každopádně se tady domluvím se Zirem. Každopádně se spolu domluvíme. A až ty mi pošleš ten odkaz na toho streamujícího, tak tam půjdu s ním. Tak Zero půjde se mnou. Budeme se tam podívat. Ne, to není vůbec žádný porušení žádného pravidla. To je nesmysl. Jo, ale jako chápu, proč on to dělá, protože on tomu nerozumí. Jo, on to nezná, on nezná ty pravidla. Proto nemá smlouvu, nemá tam ty bodíky, jako máme my. Jo, neví, co má dodržovat a hlavně tadyhle ty lidi, jak ty zrovna říkáš, že tam má moderátory, tak ty moderátory, to právě to jsou nějaký jeho kámoši, tak se chtěl ukázat hezky, jak mu je dál, ale oni to taky neznají. Takže, Lepíku, teď mi to přišlo, já se na to podívám. To jako pro mě není problém. Ondra. Jo, dobře. Dobře, já ti děkuju za ten odkaz. Já se na něj podívám, neboj se. Já se na něj podívám. Já ho omrknu. Tady to prostě tady nikdo nebude dělat normálním klukům, který přijdou na stream. Jo, na něco se zeptá nebo něco řekne. Jo, to vůbec není vůbec žádný problém, tohleto. To jako to... No nevím, no tak víš co, záleží taky kolik tomu klukovi je, víš. No, 13, no. Nevím, no. Uvidíme, já se tam podívám. A má tam něco jako, když streamuje, nebo něco takovýho? No jako, abych věděl, kdy pojede živý vysílání. No to můžu, no, to můžu. No dobře. Já se na něj podívám. No Zero, to myslíš vážně, jo? To myslíš vážně, Zero, že ti někdo napsal tadyhle, dal ti ban za to, že jsi se zeptal, co hraje, jo? No byl na streamu, Zero, zeptal se, co hraje za hru a on mu řekl drž hubu a zabanoval ho, no tak to mi vůbec neříkej tohle. Tak to si mě překvapil teda s tím. Tak to je nějaký blbec teda, to je hustý teda. To snad není možný, tyjo, co člověk tady, tyjo, slyší. A to chtějí jako... No ne, tak víš, co mě pak zajímá teda, když už
ten streamer je takovejhle, tak by mě zajímala jedna hlavní věc. Za jakým účelem teda streamuje? Aby z někoho dělal blbce, nebo? To jsou děti. No dobře, děti, ale tak... Tak jako já to pak nechápu. Nechápu tu ten podmět, jako proč teda streamuje, proč... Proč do toho jde, když tam někdo přijde, slučně se zeptá, ono odpalkuje. Tak to, to prostě... No to teda, hele, já nevím, já vím, že, hele, vím, že jako každý je nějaký, ale tadyhle to teda, já když půjdu streamovat, jako že streamuju, tak tyjo, tak když přijdete, přijdete se zeptat, tak vás nebudu tady napadat a takhle, že jo. Já jsem rád, že přijdete. Čus, ahoj, vítej. Jsem rád, že jsi se přišel podívat. Jako nechápu tohle, já nevím. Asi jsem na to blbej, nebo... No, jasně, jo. No, jasný, no. Jako, hele, kluci, já taky občas tady ulítnu, že řeknu ty vole, nebo něco takovýhleho, jo, taky jako to. Ale jako, že bych tady někomu ubližoval nějak to, tyjo, napadalo ho, jako to, to jako, to je hrozný. Tak já tohle to nechápu, prostě to jste mi vyrazili dech, tyjo. Ty zero teda, jako. Tak jako oni měli být spíš rádi, že je budete podpořit. Ach jo, tyjo, to jsem neviděl. Litium. No to jsem našel hodně tuhle, kam jsem to dal. To je olovo. Jo, tak tady to hoši teda takový. Ach jo. Taky 4 titány. Ale já nepotřebuji ignot. No teď já hledám litium, no, to si na to přišel brzo, já seš vedle mě. A. Co to je? Jo, jasně, v pohodě, hele, mě si strašně moc pomohl. Pro mě základ bude postavit tu ponorku. To, co to bylo? To byly ufoni, jo. Kde se tady vzali? Jo, ale jako, já ti děkuju za ten odkaz, samozřejmě se na to podívám, protože naši lidi u mě, to já nenechám, aby někomu nadával někdo, jo, to jako... To ať si nikdo nezvyká. Samozřejmě, když tam vlítnu, tak tam půjdu dle slušnosti, že jo? Nepůjdu to, když mě napadne, tak si vytřu podlahu, to jako... To stoprocentně. Ale jinak tam přijdu normálně jako spřátelený a pak se uvidí. Zero, říkáš to dobře, ale dle, prosím tě, pravidel, jo? Protože, no, nevím kdo, jak to má nastavený, jo, ale já si myslím, že jste viděli, že když u nás dáte odběr, jo, když chcete být sledující, tak první, co vám vylítne, tak jsou pravidla. A takhle by to mělo fungovat u normálního streamera. Abyste předem, když dáte odběr a chcete se na něj chodit koukat, tak by tam měl ty pravidla mít. Jak tam ty pravidla nemá, tak si nemůže vyskakovat s nějakýma blbostma. No, tyhle ty pravidla vyběhnou, když vlastně seš hned odběratel nebo sledující, jo. Tak tohle by mělo vyběhnout. Takže jako nechápu, jako když si to člověk přečte, je pak dělej takovýhle voloviny, jo, to prostě... To je konec, jo, no, to... Jo, jako chápu to, že někteří si myslí, jak to tady říká zrovna.
zrovna zero, jo, jako chápu to, ale jako tady to si v určitých mezích nemůžou dovolit. Jako by si měli rozmyslet to, jestli chtějí být streameři, anebo to, na to se můžou normálně vykašlat a můžou odejít, to jako... Nechápu tohle, co si jo. Jako vždycky, když někdo přišel, i když třeba byl zlej, byl hnusný, jo, měl blbý keci a takovýhle, tak se mu vysvětlili pravidla, jo, a při nejhorším pak v budoucnu se mu dal třeba ban, kdyby pokračoval dál, jo. Ale jako tohle to už, to by měl právě brzdit hlavní streamer, aby takovýhle věcem nedocházelo. Nevím, no, a tak my to máme jinak, kluci, no, tak jako uvidíme, uvidíme, já se tam přijdu podívat. Jako uvidíme, já to očíhnu, samozřejmě jako jsem si vědom toho, nikdo vás napadat jako nebude. Může si streamovat jak chce, ale jako musí taky rozumět trošku. Jo, to prostě nejde takhle. Jo, já potřebuju tu houbu vlastně, že jo, ten korál. Na čip. Je to tak. Jo. Zlato, drát. Tak já musím ven. To je korál, no. To není houba. Pět lidí na streamu, děkuju. Takže. To je ono. Jak to korál to je, ne? Počkej. A jo, to je červený. No jo, ale já tady houby měl někde. Kde jsem je měl? Tady někde byli. Tady jsou, no, tak to no, nevadí. Blízko, no, zero, perfektní. Jasně, mně se líbíš, je to krásný. Ale jako, jsou asi věci, nebo na který já jsem ještě nenarazil, no, jak tak tady poslouchám toho hodně, tady ty příběhy, jaký jsou streameři teda. Takže tady to vyhodím. Jako nechápu to, no. Jako ne, nevím, no. Já jsem tohleto upřímně nezažil ještě. Já když jdu na nějakýho streamera, jak vím, kam jdu. Jasný lepíku, přeju krásnou dobrou noc. A děkuju, děkuju ti. A samozřejmě děkuji za ten odkaz. V nejbližší době, jak budu moct, tak to jdu očíhnout. Takže elektrikářská, drát, elektrikářský drát, drát. No, tak to se dělá z toho, no, nevím. Ale já jsem ho někde měl. A mám za to, že jsem ho měl vyrobený. A vím, že ji tam mám. Elektrickou sadu mám a potřebuji tu lepší. A to potřebuju drát. Já jsem je, kam jsem to dál? No, nemám. Raz, dva. Počkej, nemůžu. Vodu si vemu, teď. A ten drát si ho více ho někde měl? Tady. Tady máme drát, výborně. Měli bychom to mít. Dneska je základ, aby jsme to postavili. Aby jsme si postavili ponorku na další část, takže je to důležitý. Tak, čip. Potřebuju. Tak, tohle potřebuju. To ještě, že tady ten matroš mám. Takže. Co ještě potřebujeme na naší bomba ponorku?
Tady je, tady. Máme všechno, můžeme ji postavit. Výborně. Takže, Zero, ještě pak zítra bych si s tebou chtěl pokecat o pár věcech. Jo, a myslím si, že jsi dost jako připravený, vyspělej na to, aby si mohl u nás dělat moderátora. Jo, takže zítra jenom hodíme menší řeč. Jo, pokecáme spolu. A asi to vyřešíme, asi budeš dělat moderátora. Jo, takže mi se to líbí, názory máš dobrý a já si to myslím taky. Takže, co jsem to chtěl, ještě se najím a půjdeme postavit, ale já chci za bílýho dne, já to nechci stavět v noci. Jo, pokecáme spolu. Já si nemám kde postavit postele, abych si musel udělat místnost a to taky chci, to bych jsem chtěl udělat taky. Dalším jako tom, no možná je to ještě kolik je hodin, no ještě budeme. Ještě udělám. A co? Jo vlastně, no jo, takže nepotřebuju tohle. Baterky nepotřebuju. Nepotřebuju tohle. Tohle to dám pryč, ale jako může se to hodit potom. Jo. Takže to nechám bejt, tohle. A co jsem to chtěl, já potřebuji, aby byl den, potřebuji den. Tak, tak, přesně tak, Zero, pěkně tak, přesně, takhle to bude. Tak a, ne, moment, elektriku, máme 466, no, stačí to, ale ještě dáme, ať to funguje. No, domluvíme se na tom, mně se to líbí a myslím si, že jako zralej adept seš. To je vidět, jestli zkušenosti máš a pro nás to bude důležitý taky. Ale potřebuji si s tebou ještě pokecat pak, no. Necháme to zítra nějak po obědě hodíme řeč. Pak bude, když tak já nevím, uvidíme buď Tomáš nebo Vanessa, nějak to hoděj to. A já bych sem chtěl tu hru na přání teda, nebo na přání, takhle, tu hru, co nám daroval Patrik, tak bych sem chtěl streamovat. Takže to musím dát, anebo jestli Tomáš to bude, ty to budeš streamovat. Ne, Tomáš to streamovat nebude, tak to budu streamovat já teda. A chci vám předvíst to RPGčko, jo. Jako nebude to hned, že třeba budeme hrát dány 2-3 hodiny, já bych chtěl jenom vědět, jaký na to máte názor. A když se vám to bude líbit, tak z toho pak pojedu normálně stream. Už je den aspoň. Ještě ne. Ne. Takže. Ještě chvilku a postavíme ponorku. Jo, Zero, já to beru, ale musím tě ještě zasvětit do pár věcí, které potřebuju ti říct osobně, než budeš dělat moderátora. Jo, potřebujeme hodit o tom trošku řeč a myslím si, že problém nebude v žádným tom, v žádný věci. Já to tady sleduju a to, co píšeš a si myslím, že jako to bude jasný. No, zkušební moderátor, ne, já nedávám žádný zkušební moderátory, to pereš na ostro. Tak, přátelé, jdeme na to, jo, tak jdeme stavět ponorku. Aha, já mám mělkou vodu, já to musím dát někam jinam, nebo se mi, a jo. Jak se to zbalí? Já jsem to nějak dělal, že jsem to zbalil, ale... Zbalit. Tak a musím to dát někam, kde je větší hloubka.
Tady to dáme někam za základnu. Tak. Dobrou potom. Tak. Jasně, domluvíme se spolu, právě proto s tebou chci mluvit. To hodíme řeš, domluvíme se a myslím, že nebude žádný problém. Tak, takže to vypustím tady asi někde. Tady asi. Jako je to potřeba, no, jako mít takhle moderátora. A hlavně shodneme se na tom, jako já jsem tady ty věci zažil taky a to já jako nechci, aby pak to, já, hele, vždycky jsem stál za lidma, který jsme měli mi na streamu, takže jako, hele, stavíme. Ty bláho, to je ponorka jako bej, to je pořádná. No, hezky. Kde je? Ty jo, já to očíhnu. Jasný, Zero, jasný. Neboj. Já s tebou počítám, jo? Ty jo, to je hezký. Ty vlá, to je pořádná. To je mega ponorka, tohleto. Jdeme se podívat dovnitř. Hezký to je. Jo, odevře se to. Do kolika hodin bude stream? No tak počítáme půl jedenáctý. Tak bych to dal do těch jedenácti asi. Bomba, to je na věci. Super. Ty jo, to je veliký. To je veliký. Jo, tady má energetický články. Já nemám tu nabíječku. Ty jo, vylepšení. Vylepšení ponoru, to není problém vyrobit. Jo, vylepšení efektivity motoru, to taky není problém. To taky ne. Generátor štítu, senzor. Opravovací dok, to udělám každopádně. Co to je? Krystalická síra, to neznám. Jo, já už vím. Já nic to nemám. Tyjo, to je bomba tohle. Sem se dává torpédo. Návnada. Vylepšení, stav. Aha, tak já mám i na základně nějaký vylepšení. Volný dok, to znamená, že tady budeme mít buď ponorku, nebo robota vevnitř. To je bomba. To je hezký. Jméno ponorky si dáme, barvu, no to si s tím pohrajeme. Tady vlastně to je sonár. A já to zkusím nastartovat. Zapnout motor, tady se zapíná motor. 100% stav, 500 metrů můžeme jít dolů. To je tohleto, tichý chod. Vypustí návradu, to je bomba. To je dobrý. Hezký. Ale přátelé, asi odskočím, já sem pustím na chvíli Tomáše. Tome, pojď sem, pojď si pokecat. Já si odskočím, já za chvíli přijdu.
Tak jo, jsem tu, já vás tady vítám. Já to tady za tátu hrát nebudu. Určitě ne, tady to si bude hrát všechno sám, to je jeho. To není Resident Evil. Tak... Ahoj Zero. Jestli tu ještě někdo je teda. Tak. Já teda... Děkuju všem, kteří chodíte na tátu. Jsem opravdu rád, že jste dodrželi, že na něho přijdete. Jo, jo, Zero. Jsem rád, že jsi tu, že jsi to opravdu dodržel, že přijdeš. Za to jsem mega moc rád. Dodržel jsi to. Opravdu, táta to teďkom perfektně hraje. Opravdu, že jo. Ale nejhorší bude ta láva. Jak říkal ten lepík. A zrovna ta ryba, co poslal tátovi, co jsem viděl. Tak tu jsem našel, jo. Tu jsem taky našel, ale na mě moc neútočila, právě naopak. Na mě byla moc hodná. Jo, jo, Zero. Za to jsem hodně rád. No, ahoj. My zdravíš furt. No, ani nemusí zdravit, co vidíme každý den. Tak. Opravdu... Opravdu jakože... Ale potom... Já mu potom řeknu, že potom, když má nastartovaný to, tak mu to žere hodně baterky. To bych mu měl asi říct, ale potom. A měl by si potom zase na světla vevnitř, když jede. To je jediný, aby se mu to rychle nevybíjelo. Co budu zítra hrát? Zero dám na výběr, jo, zítra. Mezi fotbalem, Titanfallem a... Čelisti a co to tam mám, ještě to NHL. Kdyby si říkal, co jsou ty čelisti, to jsou prostě žraloci, no. Takže já dám zítra na výběr, kdo si jakou hru vybere. Takže taková hlasová ta, no. Jo, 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 přesně tak, Zero, přesně tak, protože já ty triky už mi to nějak jde, hele. Mně se hodně líbí, jako tady ten malý prostor. On se tady toho dost vejde. A dáš sem cokoliv. A na tu ponorku to bude zajímavý. Tak, dobrý. A tady by se měl dávat to torpédo. A ono to jako není takový torpédo, to... Já jsem to zkoumal. To torpédo. To máš skoro od začátku. Ano, až moc zajímavá hra, NHL. Fakt, že jo. Hazický přístroj. Tak jo, předávám. Tak, jsem tady. Já si tam udělám jenom pár věcí. Jako, je dobře, že se těšíš na to na NHL, ale já bych byl pro. Aby Tomáš třeba streamoval v tom NHLku nějaký právě ten, aby si mohl vylepšovat ten stadion a takovýhle věci. Mám dvě ty.
Tady mám tu místnost. Tady bych si postavil jídlo asi. Na jídlo něco. Pak to zasadil. Jo, tak nějaký hry se vyberou a hlavně já mám v plánu. Já jsem koukal to RPGčko. Nejdřív jako bude zkušební. Bude zkušební stream, co na to řeknete. Když se to bude líbit. Dobrý nápad, no vidíš, tak to dáme, Tomane. V tom NHLku dáš to, aby si mohl vylepšovat stadion a takhle. No bude, musíš hrát NHL, ne Českou ligu. Ale bylo by dobrý, kdyby si udělal svůj vlastní tým od píky, protože když půjdeš za tým, za nějaký tým v NHL, který už je rozjetý, tak už bude mít určitý věci vylepšený. Dohodneš se tadyhle se Zirem a to s klukama, název, můžeš postupně si s nima udělat ty hráče, tým, všechno. Když dáš draft, tak seš určitým pořadí a podle toho pořadí si vybíráš hráče, který jsou volný. Bude tady větší postavit, no tady ten moc velký. A Zero ti pomůže. Já do toho kecat nebudu, on to zná, tak ti pomůže s tím. No tak to můžeš mít. On ti poradí. Ti poradí, co s tím, on to zná. No ale to jsem postavil jenom tohle. Já postavím ještě jedno, ale já nemám. Já si tam dám ten strom. Že nemůžu takhle. Tohle se mi líbí. To bude zajímavá hra ještě. A právě to RPGčko, abych to domluvil, ještě jsem to nedořekl. Tak to RPGčko, který mám připravený, tak tam je i jednička i dvojka. Takže pokud by se to líbilo, tak já si to rozeberu s Tomášem. Jo a dohodli bychom se, a jeden díl by streamoval on a jeden já. Jo, ale on ty RPGčka moc nezná, takže jako mu s tím budeme muset pomoct. Jako já jsem měl strašně rád, když jsem hrával, tak strategie byly moje. Jo, ale těch strategií jako moc nemáme, máme tam vlastně, co tam máme za tu strategii? To halo, tam jsou dva díly strategie. Tak na to bychom se pak když tak taky podívali, ale nevím, jestli vás takovýhle hry budou bavit zrovna. No. Tak jako špatný to není, ale no uvidíme, to dohodneme se. Takže bylo by to dobrý. A tobě to jde, ale tady jde o to, aby to mělo smysl streamovat. Takže dám tady to. Teďka si vemu, postavíme si tam, aby jsem mohl tam mít jídlo. Já si vemu. Tohle. A vemu si tady melouna. Postavíme si to tam, to je akorát čas dobrý. Protože zase, když já budu, no a potřebuju vlastně no, tu nabíječku. To udělám potom, to může být v dalším streamu. Není tak to. Nějak to uděláme. A jako líbí se mi to. Teď to může být ještě zajímavější. Teď všude vlastně doplavu s tím, akorát mi vlastně bude nevýhoda, že to... Ta ponorka strašně moc veliká. Tak. Si to tady připravíme. Takže tady máme jednu a postavíme další. Takže. Tak. A už to si postavit, tady mám tři třeba. Tak,
jdu ještě postavit. Nemůžu. Nemám, to nevadí. Jasně. Dobře, Zero, dobře. Tak. Takže zasadíme. Zasadíme. To akorát na ty tři, to je ono. Tak, proč? No to nevadí, že je hotovej. Tak. To se do toho vejdou čtyři, jo. No takovýho malinkýho. No právě Zero s tím počítám. Ještě 12 hodin a budu tady 24 hodin. No a jako pak můžeme i to, nový příkazy a to, budeme si hrát s tím třeba spolu, že jo, ať na to taky nejsem sám. Jo, to o tom si pokecáme. Jo, teda já už teď nebudu 12 dní aktivní, jedu pryč. No, ale to je ono. Takhle se mi to líbí, když to někdo napíše na ten Discord. To je přesně ono. Když s tím takhle počítám, tak není co řešit, takže jako pohoda. Takhle by to mělo fungovat. No já se podívám ještě na ty články. Je to je. Tak to bude nahoře. Já vím, že tam polovina, no oni aktivní jsou, ale oni jsou aktivní zřejmě na jiných Discordech, víš? Proto ono to ukáže, že je tady online. Třeba když tady koukám, máme tady Jard 24. Jo. Když na to koukám, tak ten hraje Fortnite. Ten se objeví vždycky, že je online, protože oni mluví spolu přes Discord. A ten musí být na jiném Discordu prostě. To... Kudo je aktivní taky, takže je mi jasný, že hraje s nima. Ale to je jedno, to pak taky to probereme, ten Discord. Já jsem to chtěl. Takže. Tady to je, nabíječka baterií a já potřebuju nabíječku článku. Dva titany, dva rubíny, no já musím na základnu. Zero vím o tom, že jsem si to jako vědom tohle no. A to taky pak probereme ty lidi. Pošle se jim osobní zpráva, jestli mají zájem tady bej, pokud ne, jsou na jiném Discordu, tak prostě tady nemusí bej. A dneska to není problém zjistit, jako. A tady máme akvárko. ...47, no tak já aspoň materiál nějaký připravím. Takže tohle
les, napiju se a jdeme zkouknout se na tu výrobu těch článků. Dvakrát rubín, dvakrát titan. Titan nemám tady. Máme nějakou zprávu. To je tohle. Komunikační okno, ne, ale to je velitelský. Ale mi počítač, že jsem měl jsem víc rád. Black box data shows a high security terminal in the captain's quarters is still functional. Becky's leaving like in 5 minutes. All right, well, tell Becky I'll just take the regular. Yeah, she'll know what I mean. The code should be... And if she doesn't? Just tell her the regular, dude. Okay, the if I say regular, she's like, what's the regular? I have to come all the way back up here. The code should be 2679. The regular is just a ham and cheese. Okay, would you just say ham and cheese? Ham and cheese. Okay. Kapitánová kajuta, ale tam už jsem byl. To už jsem de facto předběh. Aže. Tohle potřebuju. A kam jsem šoupnul ty rubíny, by mě zajímalo. Tady ne. A mám ty rubíny vedle. No, tady. Calorie intake recommended. Doporučujeme jídlo, jo. Takže elektrikářská sada. Musíme vyrobit. Takže kde to máme? Potřebuju stříbrná ruda. Máme ji tady, ať ji nemusím běhat tam. Tady mám. Tak to vyrobím. Ale potřebuju se najíst. Vital signs stabilizing. Takhle. Elektrikářská sada. Tak, potřebujeme tu vylepšenou, takže to tam potřebuji co? Zlato, počítačový čip je zase z tohohle. Zlato jeden, dva, tři a ta houba. Tak. Postavíme to. Rád. Chip. A měli bychom to mít. Takže teď už jenom to vyrobit. Jo. Umožňuje nabíjet několika energetických článků zároveň. A kam to dám? A teď já to můžu dát tam, ne? Proč? A abych si to dal spíš ty články tady, kde mám lodě. Tady si to dám. Tak. Tak a tady budeme vlastně, když pojedeme z ponorku, jak to tady budeme dobíjet, ty články na ponorku. Výborně. Dobře.
Takže to by sme měli. Já se akorát najím ještě, doplním tady ten reaktor. A budeme končit stream? Pro dnešek, já půjdu stahovat hry. Na zítra. Takže, tohle. Dáme dovnitř. Kolik nám tam toho chybí? Dvě, takže ještě pro jednu půjdu. No tam můžu dát tohle. Tam dát. Moment, a tu houbu. Taky. A ještě tam můžu dát jednu věc. Takže, přesunem a máme to plný. A můžeme vytvářet. Dobrý. No, a já to vidím. Na příští stream začneme budovat tu ponorku, aby jsme se dostali někam dál zase. Já si myslím, že jsme se odpíchli hezky. A pak by jsem tady potřeboval udělat ještě jednu místnost někde. Asi tadyhle někam doprava, no, uvidíme. Dělat ještě jednu místnost tady někde postavit. Spíš tamhle té strany, no, uvidíme. A tam by jsem si postavil postel a takovýhle. Trošku si s tím vyhrál ještě, ať tady máme všechno. Já si myslím, že to bude dobrý. No, a dneska jsme se posunuli dál, máme ponorku, takže bomba. Máme i tu nabíječku článku, baterii máme tady, takže základ je udělaný. Aby jsme pak mohli vyrazit na horší mise teda. Akorát vlastně jediná věc, která mi chybí, tak to je vlastně to lano na toho robota ještě. Ale to bude taky. Taky povede. Takže přátelé, já to ukládám. Tak. Takže to ukládám, já vám děkuju za dnešní stream. Děkuju všem, kteří tady byli. Bylo vás tady dost, si myslím. Až se kouknu na statistiky, jak asi budu žasnout. Děkuju Zerovi tady, to se mi strašně moc líbilo. Pokecal jsem si s ním dobře. Vlastně, myslím si, že by mohlo fungovat všechno tak, jak má. Jo, je to, samozřejmě jsme se posunuli k lepšímu, to bez debat. Jo, Lepíkovi děkuju, zkrátka všem, kteří tady byli a... Jo, tady, myslím třeba 100 lidí... Jo, Zerovi jsem tady neodpověděl. Nevím, jestli ještě tady seš na streamu. Ty jsi se ptal, jestli máme nějaký omezení množství lidí na Discordu. No, abych ti řekl pravdu, tak to není omezený. Není to omezený, protože náš kamarád tady, konkurent z Pařanského ráje Ruda, tak ten má víc jak 100 lidí a furt to jako jde, jo. Furt tam lidi má, já nevím, na kolik lidí je to omezený, ale na 100 ne, tam jich může být víc těch lidí. Jo. On už přesáhnul 100, jo, a už si tam dal i správce, který mu to hlídá všechno, dává na to pozor. Jo, což na to taky dojde, aby jsme něco takovýhle udělali, no. Jo, ale jako zatím ta aktivita není tak veliká na tom Discordu. Jo, ale jako samozřejmě, pokud chcete tam něco změnit, nebo udělat to nějak lepší, nebo něco, tak není vůbec žádný problém, to můžete s Tomášem, to si zapne Discord, můžete hodit řeč, a on to hned, manuálně, tady přes notebook může změnit. Jo, to je to nejmenší. Jo, pak samozřejmě probereme ty lidi taky zero tam, no. Musíme se na to podívat, oni aktivní jsou, ale ne na našem Discordu. Takže já se s váma loučím. Já vám děkuju, stream to byl... Dneska byl den krásný, musím říct teda, no. Jak od Tomášovýho hokeje, až tady po tu Subnautiku. Je vidět, že zájem tady je. Že chcete pomoct, chcete si zahrát, chcete si pokecat s náma, takže jako myslím si, že jako je to bomba. Takže já vám přeju krásnou dobrou noc, já dám stahovat další hry.
My jsme zítra měli zase co hrát. Jo. A budeme testovat i to RPGčko a od Patrika Krajšajdra tam budeme mít hru, kterou nám daroval na streamování, což samozřejmě budeme muset taky. Byl jsem na všech třech streamech. To jsem strašně moc rád, že jsi tady byl na všech. Jo. Toho si taky strašně moc vážím, protože jsi si udělal čas na to a tvůj vlastní čas je drahocenej. Jo, protože jako můžeš strávit čas taky někde jinde a ty jsi strávil s tím, že jsi byl tady s náma. Takže pro nás to má docela velikánskou cenu tohleto. Jo. Takže jsem strašně rád a uvidíme se zítra. Jo, já napíšu na Discord, kdy hodíme řeč, jo, Zero. Pokecáme spolu a jinak tě budu vítat zítra nový, jako novýho moderátora, takže budu rád, když tady budeš. Takže mějte se hezky, přeju krásnou dobrou noc, dáš a páš a děkuju za všechno. Já si myslím, že to proběhlo v pohodě, všechno, že nás to i bavilo, dostaneme se zase dál díky tady tomu streamu. Takže dobrou noc, ahoj a díky. Zero, čus.